Zara, zara, zara. Hraj, hraj, hraj. Hej, za tebou! A vy tady máte hráči, jo? Tady je hráč, no, no. Ještě jeden, tady. Hej, ještě jeden. Hej, za tebou. Hej. Ale hala. Dobře. Dobře. Vyrazit tam tak skvělý bodický match. A pevala si zbožní. Tam. Dobře, pojď, pojď. Pomo. Já. Tam, sám. Bobo, bobo, bobo. Pojď nám, pojď nám, pojď nám, pojď nám, pojď nám, jo? Pojď nám, pojď nám, ale tak se podívej, mě dále krásně. To přeskočil tady. Pojď se, pojď se, hele. Hej, Pau. Neslyšet až na tribu. Já nevím, kdo je to. Pomo, jdi tam los to taky. Pomo, krok doprava. Pomo, doprava, krok. Doprava ještě. Pomo, jste moc, jste moc. A jdi před bránu, vole. Jo, hra! Tak, vole. Tvoje strana. Co bys si říkal? Já ho. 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 Prdele, to je jasný na celu, ty vole. Třeťa pravá. Vada, otoč to tam. Kurá, tři vole. Vada. Jo, jo. Když poličí 2 metry vedle, jak tě tam spadne, ty vole. Před bránou. Matěj, kdo je tam za... Přijdeme, přijdeme. Zase neběháme, vole.
prdele! Hej, Proti jeden. A pěchám.